Hejte lidi, konečně je tady ten kopr update u mě. Už jsem ho hrál trošku víc toho. Já vám to ukážu. Dělal jsem tady Copper Age, jako Copper Village tady. Máte rádi nebezpečí? Hra o přežití jeho plná. Jo, chápu. Křesádlo s blokem ten dosáhnete explozivních výsledků. OK, let's go. Jste co hrdlo ráčí, protože nikdy nebudete dostatečně sytý, ale taky nikdy nebudete hladoví. Samostřílení potřebují munici, než půjde lovit, či jdete si do inventáře nějaké šípy. OK, let's go. Takže tohle se všimněte těch věcí, co tu mám. Nějaký. Si to tu trochu vyklidím. Tak. Jo, tady je to vesnice, tady to explodovalo. No ale tady mám hrobiště. Legenda tady je furt. Roxy. První člověk tady na Copper Age zemi. Jo, tady se vyrábí. Tady Roxy's House. Už je tu Roxy 2, ale Roxy's Real House je tady. Je čas ho uzavřít. Ale tyhle cedule používám jako na uzavírání navždy. Ne, počkat, já můžu přece použít ty nový bloky. Takže já se ještě vezmu rychle tady slab na opravu. Dělej, tak. No a kde by mohlo být tam to, co jsem to chtěl? Jo, už vím. Mříže. Počkat, já vím, jak se najít. Tady. Konečně dali ty nový mříže tady do té hry. Hop. Ty vypadají hustě, ale... Tak. Navždy zavřeno. Že tam nikdy nemůžete dostat. Já udělám mi vevnitř potovu, že by to vypadalo jako kdyby už se to tam úplně potopilo. Po té době. No já to nechci otevřít. A vypadá to hustě. Jo, takže... Hej! Chill out! Bro, chill out! Get up! Roxy 2! Jo, tuď! On tě tady nechá utopit. OK. Jak jsi řekl, Roxy 2? Budeš tam navždy. Jo, ale ta Roxy. Jo, tady Daniel, ten je tu díl, tak jsem mu tady udělal takhle jako už starší roz. Jo, tady mám farmu na dýně. No a jdeme dělat další kopry. Golemy. No se jich tady generuje hodně, když to stavím. Použil jsem všechny cesty, jo. A trvalo mi to dlouho, co dělám. Takže, čestky vždycky musím vymazat, nebo by tady všichni byli. Je tady už jeden úplně mizí. Je tady ještě takhle lítá. Tady bude jeden tenhle kopr. Tady. Že tady bude zaseklý navždy. Já tohle je Copper Village, co teďka stavím tady. No, povedlo se mi, napište do komentářů, jestli si to všimnete tady tohohle videa. Takže, hop. Já to vždycky postavím takhle, 3 na 3, jako tady normální v barácích. Dělám tady díry, pak tam dám takhle okno. No ale to vždycky, co dělám, zničím tady takhle dolejšek a vždycky to dám až do vodu. Takže já to potřebuji udělat tu dřevěnou podlahu, takže já to dělám vždycky takhle. Hop.
Hop, hop, hop. Jo, a baví mě to jako stavět ty domečky. Udělám pak pár 2 Copper Village. Pár 2. Jo, a co teďka dál jsem chtěl udělat? Jo, už vím. Tu podlahu si udělám na 100%. A schody. Mě baví jako to stavět, nelžu. Zkuste taky, jestli dáte placatý svět, tak tam je nová mapa, že máte kamenný jako to tady. Že to máte kamenný. Já tady stavím přece. Že bup. Hej, uči. Bup. Bum, bum. Bing, bam, bum, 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 bam, bing. No to vždycky pod beracích to vypadá nějak takhle. A tady, jak jsou ty hroby, tady jsou i golemové pod tím, aby to bylo trochu reálnější. Tady je to světlo. Zdar světlo. Uiii. Tu. Jo, teďka to nějak vypadá takhle. A snažím se o své dobro. To postavit dobře. To bude další barák pro dalšího Copper Golema. Jo, každý má svůj baráček. Nevím, kolik jich tu je, ale oni se rozdělí, že budou bydlet spolu. Hugo, já vždycky musím je zkontrolovat takhle. No a teďka interiér. Dám sem. Tohle je to. Ještě tohle, ty bloky, ty okna. Jestli se kouknete na to video, můžete si ho kopírovat i ty baráčky, co dělám furt ty stejný. Jupi, to je to. Každý baráček je nějak takhle prázdný, takže jim tady dám takhle světlo. Ale Roxys, barák, ten bude mít tady taky. A ty? Chceš jít ven? Tak jdi ven, pojď. Ty vogo, já tě normálně vezmu tímhletím a půjdeš se mnou připoutat. A pojď se mnou, kamarádičku. Ani ty, prasátko, na to nemyslí, Roxy. Tak, zamlčeno navždy. Nazdar, tenhle je tady díl, než tady vznikla válka, tak všichni zemřeli, i Roxy. Zemřelo jich 3, jich zemřelo. No a Roxy, já jsem byl tak smutný, no ale když jsem dal víc civilizace, tak tenhle je teďka nejstarší. No, tenhle strom se mi tady nelíbí, tak si to nevšímejte, co budu dělat. Jdu tady za. I tak tady nic nechytí, je to jenom tráva. Tady po okolí. Bro, proč to tak rychle zhasíná? Dělej víc, víc. Dělej víc. To je jedno, protože tady je spálená krajina, je to z té války. Hej, Copper Goleme, prosím nechyť, dobrý. Jak se máš, dobrý? Ne, asi. Aha, tady už oni zmrzli. Počkat, oni udělali nějaký postoje? Ústy? Jo, ahoj Bugatti. Ne, Bugatti. Jdu se projet na mojem Bugatti. Nazdar. Jsem Bugatti a jdu jezdit. Bugatti. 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 Zaselek! Prosím, ať mi nespadne z overworldu, to by nebylo dobrý. Nazdar Bugatti. Jo, tady se generuje vždycky tady Copper Golem. Vždycky najdou nějaký ty zásoby.
To je radši tohle. Co se stalo? Nevím, ale OK. Vždycky musím nechat nějaký to místo, ne? Taky tak. Wait, what the heck? What's happened, bro? He's not... Hello, my guy. Hello, little guy. Jo, ale ta Roxy's house už je zavřený navždy. Já má tam čestku jediná. No, zdar, vítej, tady ve vesnici. Copper Village. Já tenhle most měl jít až na další ostrov, ale byl jsem tak línej to dělat kopii. Já neumím ještě dělat nějaký ty cheaty. Jak je to tam zatopený. Jo, takže... Hop. Bugatti, nazdar Bugatti, ty jsi moje oblíbení. Sedněte si. To je jako zábavný dělat tady vesnice. Už tady je třetí barák postavený. To je tenhle. Tak, tady tam, že je konec mapy. A tady taky. Tady vždycky budu dávat jakože konec. Z těch stranách. Opa. Jo, tady. Tenhle most. Ten tu bude furt. Bude zabarikádovaný. Ale cesta nevede tam tudy, ta vede takhle. Přes graveyard. Tady to světlo svítí. Nechápu, jak to nerezne nějaký ten kopr. A tenhle kamarádíček, ten je tu navždy. Tyhle zničím. Kdyby už zreznul, tak to poznám, že to je on. Tak ho dám do hrobečku. Tady mu dám další, protože tady mám pro 1, 2, 3, 4, 5. Ještě tady nikdo není. Ne. Dělej. Roxy, tady promiň. Tak, na kytičku. Já udělám normálního Iron Golema pro ochranu, když tady přijdou zombíci. Ale taky nazdar Iron Goleme. Vítej. No, vítej. Tohle je Copper Village a ty to tady teďka hlídáš. No, hlídáš. Zombík. Ukáž, jestli je fajtící. Beru zombíka. Jo, já mám přece peaceful mode. Nastavení. Se všechno zastavilo. Tvořivá, výchozí, mírumilovná, snadná. Aha, on jeden. Time set. Čas. Noc. Tak ukaž, co umíš. Dokonalý, můj kámo. Ne, nezemři. Prosím, ne. Dal jsem asi na tebe. Dělej. Iron. Nejdi Iron. Mám. Tak, opraven. A dokonale si to zvládl. Teďka tuhle noc musíš tady bojovat. Ajaj. Kostlivec. Jestli zemře jeden den, tak budu smutný. Ten je jediný tady ochranný člověk, který existuje.
Já tady mobové jsou. Takže to je divný. Jo, tady tohle. Jo. Tady si udělám bejsku já. Já tady budu číhat na ně celou dobu. Ne, villagerové. Jeli, opravit. No, jsou tady normální zombíci. Jeden tady kouká. Kdo to je tamhle? A je mu to jedno. Hej, Iron Golem, máme tu zombíka. Jo, no, jdi na něj. Jsi best. Jo, já si jdu dostavit tu bejsku tady, co mám. Secretly. Já se budu snažit ji udělat, aby ji neviděli. Tak, dobrý den. A pavouk. Zabil pavouka. Jo, takže udělám ze sebe neviditelný.